Prostor. Pro praktickou kuchyň je důležitý dostatek místa pro vše. Není nic horšího, než když až při ukládání věcí do nové kuchyně zjistíte, že se vám tam vše nevejde. Tento problém zná i naše specialistka z firmy Bloom. Stává se to překvapivě hodně lidem. Většina by si přála více úložného prostoru. Ale kolik místa je potřeba, to se u každého individuálně liší, ne? Ano, osobní potřeba místa se může velmi lišit. Záleží na životním stylu, na zvyklostech při vaření a nakupování, na velikosti rodiny. Užší výsuv na kořenky je pro toho, kdo nevaří často nebo má málo místa. Majitel levého výsuvu má určitě rád náročné vaření. Široká skříňka na nádobí se hodí pro velkou rodinu. Zvážit tyto věci je důležité před pořízením kuchyně. Dobře vím, kolik místa potřebuji, ale místnost pro kuchyň má jen omezenou velikost. Jak místo, které je k dispozici, optimálně využít? Stávající úložný prostor se dá snadno zvětšit, i když místa je tu pořád stejně. Hned vidím, jaký objem prostoru mám k dispozici. Tam už se něco vejde. To ano, ale místo dvou úzkých výsuvů mohu využít jen jeden široký. A hned je tu víc místa. Vejde se tam ještě víc? Ano. Tady máme standardní výsuv s relingem. Pro srovnání je tu vysoký výsuv s uzavřenými boky. Vše bezpečně uložíme a především získáme mnohem více místa navíc. Tady máme obyčejnou zásuvku. Mám-li místo, mohu tu použít hlubší zásuvky. Tak bude k dispozici víc úložného prostoru. Zajímavé. Malými změnami výšky, šířky a hloubky jsme získali hodně místa. Můžeme ale vytvořit i nový úložný prostor. S pomocí důmyslných a chytrých řešení vznikne úložný prostor tam, kde žádný nebyl. To je dobré. Tady je využit každý centimetr. Praktické skříňky mohou stát i v rohu. Nebo do nich uložíme zásoby. Takže přesně si promyslete, kolik místa budete ve vaší kuchyni a pro co potřebovat. A sdělte to poradci v kuchyňském studiu. Využijte každou příležitost k získání úložného prostoru prostřednictvím vysokých, širších nebo i hlubších zásuvek. A především ta speciální řešení. Ta opravdu stojí za úvahu.